Takže fotografie svědkyně. Vzhledem k tomu, že jsem už si tak nějak nepamatuju, co tam všechno říkala, uběhl už týden samozřejmě, tak si to dám znovu. Řekla jste divoké rostliny? Ano, hory jsou, tyto hory jsou slavné pro nádherné jarní divoké rostliny. Ale teď je únor. No, já už jsem se nemohla dočkat, až přijde jaro. Ohohoho, znám také ten pocit. Skoro jako když jsem si poprvé začal nechat růst tady ty vousy. Zkrátka jsem nemohl se dočkat, takže jsem nosil prostě jakoby falešné Santovy vousy, dokud mi ty vousy nedorostly skutečně. A nevadilo by vám vaše stíhodnosti, kdybychom se raději vrátili k faktům v tohoto případu. Pak jsem si všimla, že jsou tam dva lidé, kteří stojí na tom mostě. Bylo na těch dvou něco zvláštního? Já jsem špatná dívka, já vím, že jsem. Vypadalo to, jako kdyby měli velice vážnou konverzaci. Takže jsem se rozhodla, že je budu pozorovat, jako nějaký, jako šmírák. Peeping Tom je šmírák. Ne, to vůbec, všichni takoví jsou. Miluji, když jiní lidé bojují, vlastně si toho, se toho nemohu nabažit. A také rád se dívám, když se dva lidé... vlastně, to je právě ten důvod, proč jsem tuhle práci vzal. To je příliš informací, vaše stíhodnosti. No nicméně, je perfektně přirozené, že jste se na ně dívala. Úplně normálně. Zvlášť když byli oblečení tak, jak byli. No nicméně, sledovala jsem je velice pozorně. Najednou začali bojovat. Na to se napiju. Máte jakoukoliv představu o čem, kvůli čemu se rvali? Nemám tušení, proč se na to ptáte? A jenom... Jsem si myslela, že jste slyšela to, o čem se baví. Ale ježiši kote. To bych nikdy... Já bych nikdy neposlouchala. To mám jako, to jsem jako, že mám jako prostě morální zásady, no zkrátka rozumíme si. Přesně tak, slečno Fejová. Nesnižujte svědka na svůj úroveň. A v tu chvíli jsem vzala tu, jsem to ať vyfotila. A proč jste to vyfotila? No, ti dva se začali rvát. Od doby, co jsem byla malá dívka, vždycky jsem chtěla být reportérkou. Hádám, že zkrátka tahle část mého já převzala kontrolu. To zní pro mě, to smrdí jako lež. Ano, tomu kompletně rozumím. I teď se nemohu kompletně opustit své dětské sny. Pořád používám svého vnuka, abych si na něm testoval své komediální vlohy. Takže on chtěl mít komedian, ha? Ne, že by jako k tomu měl nějaké vlohy. Ale všechno, co jsem udělala, všechno, co jsem mohla udělat, bylo, že jsem použila svůj foťák. Takže jsem je vyfotila v ten důležitý moment a dala je policii. A hned poté jsem zavolala policii. Zavolala jste policii? Ano, protože to vypadalo, jako kdyby se ten vrah snažil utéct. Už jsme tam jako jeli v tu chvíli, kdy ten telefon byl, jako když jste volala. Díky té poznámce oběti už jsme začali naši operaci. Tak to je fakt smůla pro toho kriminálníka, hm? Pokud Terry Falls není ten vrah, potom v tom svědectví téhle dívky musí být něco zvláštního. Buď opatrná, kočičko. Ta dívka má toho soudce omotaného kolem jejího malého prstíku. Budeš mít jako fakt potíže najít díry v tomhle s jejím svědectví. Musí tě napadnout něco fakt dobrého, mío. Jako je pravda... že ona tady tvrdí, že začali bojovat, ale když se podíváte na tu fotku, tak vůbec nebojují, jako jo. Otázkou je... Je pravda, že já si myslím, že ta fotka, jako ona řekla, že začali bojovat a pak teprve bych to vyfotila. A tady to fakt nevypadá, že spolu bojují. Hele, já si to uložím. A... já to zkusím předložit, ale asi tady. Jo, že ukazuje ten jasný moment, kdy spolu začali bojovat, ale tohle fakt nevypadá, že spolu bojují, jako. Svědkyně. Když jste řekla, že jste vyfotila ten důležitý moment, je tohle to, co jste měla na mysli? Vše, co na té fotce vidím, je, jak dva lidi proti sobě stojí. A vy jste řekla, že ti dva začali bojovat. No, jako se začali rvát. A to je tak nějak normální situaci, mluvíte o něčem takovém, když řeknete v ten důležitý moment. A proč jste nám nepředložila tuhle fotku? No víte... Fotografie, kterou jsme předložili, je ta jediná, která existuje. Ale pokud jste skutečně chtěla zachytit ten důležitý moment, potom, co se stalo dál, musela jste si to vyfotit. Omlouvám se, mladá dámo, ale sleč, jakože, zkrátka, jako myšlenka slečny Fejové není, jako, je důležitá. Ne, jakože, no, to jsem zkrátka nepřeložil úplně ideálně, ale myslím si, že řekl něco jako ve stylu, že se zkrátka jako chová, když na něco přijde nebo tak míhá, tak se chová tímhle způsobem. A jakože skutečně jako to dokáže snížit tu situaci. Já se omlouvám, já jsem velice špatná dívka. Dálie. A já jsem ho celý poušila, myslím ten film. Vám došel film? Tahle fotografie byla ta poslední. Ježíšmarja, kolik lidí ještě si pamatuje jako fotoaparáty na film? Já ano. Cože? Bohužel, je to pravda. Osobně jsem prohlédl všechny fotografie, které ten den pořídila. Všechny ostatní byly fotografie samotné svědkyně, jak si hraje v rostlinách. Samotné svědkyně? Tak kdo to vyfotil? Samospoušť? No, víte, můj fotoaparát má samospoušť. Přesně. Takže vy jste fotila sama sebe? Také si vzpomínám, jak jsem sfotíval sám sebe. Prosím vás, žádné detaily. Zdá se, že... jakože ta myšlenka slečny Fejové nebyla tak rozhodující konec konců. Moment! Nebo minutku. No, pokud už neměla žádný film, tak už zkrátka nemohla vyfotit žádnou další fotku, Slečno Fosterová, možná, že byste nám mohla říct něco o těch dalších fotografech. Jakože fotografie toho incidentu, které jste vyfotila v uvozovkách svými vlastníma očima. Pane Edgeworthe, vy jste takový básník. Nože dobrá, pojďme se vrátit k křížovému výslechu. Pojďme si vyslechnout vaše myšlenky o tom, teda jako váš názor o tom boji, který jste viděla. Ano, pane soudce. Ježišmarja, tomuhle chlápkovi se fakt líbí takovéhle sladké řečičky. Ha! Zdá se, že ta druhá kočička v téhle místnosti dostává veškerou pozornost. Jo, je to znusující. To je jak skoro u nás v práci, ty bro. Aha. Jo, aha, počkat, takže ona to upravila, to svědectví. Stáli na tom mostě a najednou začali spojovat. Oběť se otočila a snažila se utéct, ale dostala se pouze asi zhruba 10 yardů, nebo utekla zhruba 10 yardů, než byla bodnuta dozad. Jo, aha. To jsem nechtěl. Takže utekla 10 yardů, ale nemám já náhodou mapu? Počkej, oni tu ukazovali, že se když je fotila, tak museli stát někde tady, jo. A ona se... Ona stála tady. Počkej, jak mohla utéct 10 jardů do prdči, když tam není žádná podlaha toho prkna toho mostu. Co to je za bullshit? Tak to je buď magie, nebo to přeskočila. Já to zkusím předložit rovnou, nebudu se toho bát. Svědkyně, vaše svědectví je vtip. Ho, co, ale já jenom... Slečno Fejová, myslel jsem si, že jsem vás varoval, abyste nerozbrečela svědkyni. A pozor, Mia si spravila ofinu. Jedno krátké svědectví a dvě velké kontradikce. Ne, za to není žádná výmluva. Říkáte, že tu jsou dva rozpory? Je to jednoduché. Podívejte se na mapu oblasti. Podle jejího svědectví oba dva stáli uprostřed mostu. Jasně, protože jinak by je nemohla vyfotit. Ale pokud tam stáli a oběť se otočila a začala utíkat, no potom by skončila ve slepé uličce. Říká, tvrdíte, že uběhla 10 jardů, ale nemohla uběhnout ani 5. Protože Dusky Bridge je v té části poškozený. Dál je, to zposrala. Co to všechno znamená? Je to velice jednoduché, vaše ctihodnosti. Tato už jako šarmantní mladá svědkyně řekla šarmantní malou lež. To je celé. Tato krásná mladá dáma lhala soudu? Tak moment, vaše ctihodnosti. Oh shit. Pane Edgeworthe. Ne. Milesy, vaše ctihodnosti, dovolte mi se osobně omluvit za toto zmatení. Co ti myslíte? Je tu jedna velká chyba na této mapě. Což je? Což je? Co jste to řekl? No o čem to mluvíte? Je to celé jenom kvůli tomu, že tato mapka byla vytvořena až po incidentu. Je to velmi starý most. A nenašli jsme žádné oficiální plány. Takže tím myslíte, tvrdím, že i když tento most je v tuto chvíli rozpadlý, neexistuje důkaz, který by dokázal, že ten most byl zničený během Cože? To je šílené! Vlastně ani nemůžete poznat stav mostu z této fotografie. Omlouvám se soudu, že jsem o tom se nevyjádřil jasně, když jsem tento důkaz předložil. No tak Miles, si s tím běž do prdele. Ha, ten týpek je dobrý. No tak teď má za prdeli Manfreda von Karmu, jo. Ha, co ti myslíš? Da myslíte? Plánoval to celé už od začátku. Ano, je génius. Ta mapa mostu byla jeho pojistkou. Cože? Ten srap. No, slečno Fejová, zdá se, že jste opět udělala jako zbytečné obvinění jste znesla. Já se tak omlouvám, měla jsem být sama opatrnější. Ne, vůbec to není vaše chyba. No takže, můžeme pokračovat se soudem? Rád bych ujasnil zcela jasně, co svědkyně vlastně viděla. Ano. Dobrá mladá dámo, mohu vás požádat, abyste pokračovala se svým svědectvím. Ale je to tak těžké pokračovat. Jsme na vaší straně, slečno Fosterová. Nemusíte se obávat, prostě nám řekněte, co jste viděla. Ano, pane. Útěk z místa činu, aha. Poté, co ji bodl do zad, ji velice rychle zvedl rukama. Potom ji odnesl směrem k autu. A jak ona mohla vědět, že tam je auto? Hádám, že to je jediná možnost, jak když zajistil, že to tělo zůstane skryté. Nemohlo ji to tělo tam nechat jen tak na mostě. O, je mi to líto. Měla jsem mluvit jenom o tom, co jsem viděla. A jak sakra věděla, že tam je auto? Když jste viděla takové násilí, muselo to být pro vás těžké. Ano, pane, já se pořád třesu. Pokud přijme tohle svědectví takové, jaké je, tak jsme skončili. To neříkejte. Oh, bože. Možná, že se zastavím ve své nejoblíbenější kavárně na cestě domů. Třeba v Très Bien. Dělají tam skvělé močalaty. Je pravda, že Très Bien v té době ještě neexistovalo. Tenhle soutal ještě neskončil. To rád slyším. Dobrá, slečno Fejová, váš křížový výslech, pokud můžete. Tak ten rozpor ti hledí přímo do tváře, Mio. Zaútoč. Já si myslím, že rozpor je v tom, jak to sakra mohla vidět. Že tam měl auto. Takže poté, co ji bodl dozad, tak ji rychle zvedl. Tak a hned tady presnu, jaký auto. Vy jste to viděla? Ano. Stalo se něco zvláštního, když to udělal? No, nevím, jestli byste to nazvala divné, nebo ne. Ale v tu chvíli spadla šála té oběti. Myslíte tuhle šálu? Její slova se shodují s tím, co jsme našli na místě činu. Nevidím, že jakýkoliv problém. Já teda, ale ano. Mimochodem, že to tělo zůstalo skryté a proč by ho nezhodil z mostu. Tak, ale to by mě zajímalo, jestli můžu předložit ten fakt, že tady, sakra, je tahle část, jak je ta značka 5 yardů, jo, tak tady je to ten kopec, nebo jak bych to nazval, tohle ne. Navíc, tady je vidět část toho vlevo toho kopce, takže jak to sakra mohla vidět, to auto. Cože? Jak ne? Jak teda mohla vidět to auto? No to je bullshit. Dobře, jak mohl to tělo nechat skryt? Je pravda, že ho mohl shodit z mostu, že jo? Tak proč to neudělá tak? To je jednodušší. Chcete říct, že obžalovaný to tělo nesl sám? Ano. Vzhledem k velikosti obžalovaného, nemyslím si, že to bylo pro něj zrovna těžké. Ano, ale nezapomeňme, že ten úzký most už byl, že jako málem spadl. Je vůbec možné, aby na takovémhle mostě nesl mrtvolu? To je trošku bullshit, Mio. No fakt je, že to udělal. A takovéhle úvahy jsou směšné. Páni. Proč najednou začal být tak emocionální? Slečno Fejová, pokud si myslíte, že je tu jiná možnost, tak, tak jako se s námi o ní podělte. Dobře, v tom případě... Já si to uložím. Protože, jako, dobře, sice pořád nechápu, jak to auto mohla vidět, když je tam ten kopec, ale... Proč teda ho neshodil z toho mostu rovnou? Jo, takže vrah, který nechce, aby se jeho oběť našla, tomu rozumím. Nicméně, ta myšlenka, že to tělo přenesl, mi přijde docela, kvůli tomu jeho jako přenesl, mi přijde zvláštní. Je to daleko jednodušší způsob, jak zajistit, aby se to tělo nikdy nenašlo. No a to je? Podívejte se znovu na mapu oblasti a pochopíte mě. Dobře, ale jak mohla vidět to auto? Nad tím mostem, teda pod tím mostem je přece řeka. A předtím pan Edgeworth upozornil na jednu velice zajímavou věc o té řece. Jo, jasně, pro ty, kteří to neví, tak ta Eagle River je velice známá pro svůj silný proud. Většina těl, které tam spadnou, nikdy nenajdou. Oh. A v tom případě únosu před 5 lety tělo oběti nikdy nebylo nalezeno. A pokud on byl za to odsouzený, tak to musel vědět, že jo. Pokud 10 vražd se stalo na tom stejném místě nad Eagle River, zcela jasně byste se vsadili, že by to tělo bylo hozeno do řeky. To je pravda, ale stejně nechápu, jak to auto ona mohla vidět z té pozice. Klid, klid, klid! Nejsem si jistý, jestli jako mě zajímá způsob, jakým to říkáte, slečno Fejová, ale musím přiznat, že mi přijde zvláštní, aby to tělo nehodil přímo do řeky. No, pane Žvorte? Jak smutné. Možná, že by si slečna Fejová měla sama skočit do té řeky. Konec konců vy tvrdíte, že jste takový expert v přírodě. O čem to mluvíte? Pointou je, že ať vám přijde jakkoliv zvláštní způsob zbavení se těla od vraha. Faktem je, že to vrah udělal. Žádný z vašich argumentů nemá nic co dočinění s tím, co svědkyně viděla. To je docela pravda. Ale dobře, jak mohla vidět to auto? Slečno Fejová, jo, zase, že to nebylo důležité. Ale to, co svědkyně tvrdí, je totálně šílené. No to zcela, ale nemůžete pochybovat o tom, že bylo nalezeno to tělo v kufru auta. To zcela jako souvisí s tím, co nám svědkyně řekla. Prosím, svědkyně, pokračujte se svým svědectvím. Já se pokusím. Vše, co musíte udělat, je říct nám, co jste viděla. Jinak tato zlá paní na vás opět bude křičet. O kom to mluví? Dobrá, budu se snažit. Zvedl ji, přenesl ji k autu, vlomil se do toho kufru ukradeného auta a schoval tam to tělo. Dobře. Vlámal se do kufru auta. A co udělal potom? No, přirozeně nastoupil do auta a chtěl odjet. Když v tu chvíli jsem přišla ke smyslu. Řekla jsem si, musíš zavolat policii. A v tu chvíli jste zavolala policii? Jste si jistá, že jste to všechno viděla vlastníma očima? Ano, jsem si 100% jistá. Ale nemohla to vidět, dítě tam do pytle ten kopeček. Jak to sakra mohla vidět, když je tam ten kopeček? Sakra. To teda ne. Ne. Nein. No, no konečně. Slečno Fosterová, zdá se, že tentokrát se to dokázala. Dokázala co? Udělala jste zásadní chybu. Zásadní chybu? Jako co, slečno Fejová? Vrah se dostal do kufru, vlámal do kufru ukradeného auta a schoval tam to tělo. Tvrdíte, že jste to viděla, že? Vlastníma očima? Ano, a? Je to jednoduché, slečno Fosterová, podívejte se na mapu. Místo, kde tvrdíte, kde jste tu fotku vyfotila, to hodné je zde. Chápete, co tím myslím? I kdybyste se snažila to auto vidět, tak tenhle kámen by vám stál v cestě. No konečně! Přesně tak, slečno Fosterová. Od toho místa, kde se stala, jste to auto vůbec nemohla vidět. No co, Milesy? Přiznávám, že ta mapa ukazuje velký kámen. Miles, jestli vytáhneš nějaký další bullshit, tak se naštvu. Nicméně není tak vysoký, aby to auto nemohla vidět. To přesně. Ne, není vůbec vysoký. To auto se v klidu mohla vidět. Nemohla, protože ta fotka. Je mi to tak líto, ale to zkrátka neprojde. Věřím, že to byla svědkyně, kdo tenhle důkaz předložila soudu, že? Toto je místo, odkud tu fotku pořídila. ale vaše vlastní fotografie říká celý příběh, protože je to vyšší. Zcela jasně vidíte levou část mostu. Jenže ten kámen, o kterém mluvíte, spíš vypadá jako sráz. No, rozumíme si. Jo, tady a tenhle, tenhle, ne sráz, ale skálisko řeknu, vám zcela zastínuje výhled. Ale pořád tvrdíte, že jste viděla jeho auto. Ne! Klid, klid v soudní síni. Co to má znamenat? Vaši stíhodnosti? Ne, jako, zkrátka, nezačněte, neučiňte kvapné rozhodnutí. Tak, fakt je, že ten útěk v ukradeném autě byl v novinách. Poté, co viděla vraždu, jsem si jistý, že pochopíte, že svědkyně byla rozčílená. Musela o tom, ukradeném autě slyšet a přesvědčila se, že ji viděla. No to je bullshit. Ale byla zcela několikrát varována předtím, než začala svědčit. Řekla, že nám bude bude říkat jenom to, co viděla vlastníma očima. Pane soudce, co se děje? Myslím, že si to špatně pamatuji. No to my víme. Tak moment, nemůžete to jen tak říct. No, tohle nemůžete jen tak říct. Slečno Fejová, nikdo na této planetě není perfektní. Ano, v skutku. To je docela pravda. Víte, co se říká? Jo, že jako chybovat je lidské a odpouštět božské. Ale jako jsem ochoten dát druhou šanci svědkyni. Cože? To není fér? No to teda není fér. Ha. Nech si pláč na později, kočičko. Pane Armando. Jo, neotáčí se zpět, dokud ten soud nebude u konce. Teď musíš jít dopředu. Ale to zkrátka není fér. Dobře, kočičko, musíš si odpočinout. A nezapomeň, že ta... Na to svědectví té druhé kočičky. Armando, ty děvkaři. Jo, jako dostal se do kufru kradeného auta a schoval tam tělo. Takže nám řekni, jak to věděla? Jak věděla, že se vlámal do toho kufru? Aha! Pokud dokážeš vysvětlit, jak to věděla, tak budeš mít... jo, jakože na téhle straně soudní síně budeš mít hodně velkou spoustu podezřívavých lidí. No, svědkyně? No, jsem si jistá, že se do toho kufru dost vlámal. Protože na tom kufru auta jsou stopy. Jsem si jistá, že tam byly jako škrábance, když se do něho vlámal. Cože? Podívejme se na fotografii. Je to pravda, jo, jak jsou tam škrábance. Zcela jasně to vypadá jako škrábance kolem klíčové dírky, no, dobře. Je očividné, že do tohohle kufru se někdo vlámal. No, slečno Fejová, jste spokojená? Soudce je na její straně, nemohu dělat chybu. To, co právě ty řekla, je v rozporu s něčím dalším? Já mám pocit, že to není nic s ničím rozporu. Ale je v tom nějaký rozpor? No není. Něco by na tom pořád stejně nesedí, ale... Já dobře, hádám, že jsem spokojená, tak nějak. Doufám, že tohle vyjasnilo veškeré pochybnosti. Ano, věřím, že vyjasnilo. Hele, kočičko, není čas si hrát. Huh? Když jsi přehlídal takový velký rozpor, co s tebou mám dělat? Rozpor? Takže jsem si to fakt nevymýšlela? Nože dobrá, pojďme se... Tak, moment! Co se děje se Šofejová? Mám velký problém s tím, co svědkyně řekla. Rád bych... Dobře, it doesn't work. Melissa Fosterová. Zdá se, že jste konečně zradila sama sebe. No, co? Řekla jste, že jste byla v polích a fotila jste divoké rostliny. No, divoce rostoucí rostliny samozřejmě. Ale i tak jste věděla o těch škrábancích. Otázka je kdy? Kdy jste měla šanci vidět ty škrábance? Aha, já jsem myslel, že jakože už tu fotku viděla ona tu fotku nebo ne? Aha, to mi nedošlo, pardon. Konečně, dostala se mi. Tak to je fail na mé straně. Už mě docela přestává bavit tady pořád čekat. Tak možná, že by bylo jednodušší, kdyby slečna Fejová to vysvětlila sama. Vaše stíhodností je tu pouze jediné vysvětlení. Důvod, proč svědkyně viděla ty škrábance je... že tam sama dala tu mrtvolu. Je tu pouze jediné vysvětlení, jak by svědkyně ty škrábance mohla vidět. A ano, a to? Přirozeně, když otevřela ten kufr auta a nadspala tam tu mrtvolu. Osoba, která skutečně schovala tělo v kufru toho auta, byla... Melissa Fosterová. Vy jste to udělala, že? To je šílené, to bych nikdy... Byl to ten muž v tom vězeňském munduru, on je ten, kdo... Nemyslím si, slečno Fosterová. Pokud pan Falls by byl ten, kdo schoval jako mrtvolu v kufru, tak by zkrátka použil klíček, nemusel by se do něj dobývat. Ale on to auto ukradl. Ukradl ho od mladého páru, který čekal na červené na křižovatce. Což znamená, jasně, ten klíček by byl pořád v zapalování. Jo, logicky. Aha, to mi vůbec nedošlo. To mi vůbec nedošlo, ty brďo. Děkuji, že jste nám řekla o těch škrábancích, slečno Fosterová. Bez toho bychom nikdy neodhalili pravdu. Že to nemohl být pan Falls, kdo dal to tělo do kufru auta. Ne! To je šílené. Že vůbec jako tvrdíte, že svědkyně dala to a tělo tam. Kdyby to byla pravda, tak jak byste vysvětlila tu fotografii, kterou pořídila? Mrtvola tam se mohla dostat do toho kufru pouze, když se to stalo, ta vražda. A my už víme, že v tu dobu se fotila. Teď je tvoje šance, Mio. Dodělej to. No, když to tak vezmeme, už si tím nejsem úplně jistá, pane Edgeworthe. Nemusíte o tom hluboce přemýšlet. To, co tvrdím... Počkej, to, co říkám, je... Jakože ten rozhodující věc... Jo, jasně, že to nemusela ona sama vyfotit, protože ta kamera má samospoušť. Nemyslím si, že se můžeme v tomhle splést. Podívejte se na její fotoaparát. Má v sobě samospoušť a dokonce i jakože mini tripod roznožku. Zkrátka, a ta otázka zněla, že to nemusela, že tomu nevěří, že to máčkla tu spoušť ona sama. Skoro jako kdyby tu kameru přinesla si, no ten fotoaparát si přinesla jenom kvůli téhle fotografii. Co se tím teda snažíte říct, slečno Fejová? Že když se stala ta vražda, slečna Fosterová nebyla tam, kde tvrdí, že byla? No, pokud skutečně použila tu samospoušť, potom je odpověď ano, byla někde jinde. Přesně. Nebyla na tom poli. A mohla by to obhajoba vysvětlit trošku podrobněji? Poslouchej, tohle je rozhodující okamžik. Kde byla slečna Fosterová, když se ta vražda stala? Když zodpovíš tuto otázku, také se jasně jakože odhalíš skutečnou identitu slečny Fosterové. No, prosím, odpovězte tuto otázku. Kde byla Melissa Fosterová, když se ta vražda stala? No tak... Já bych řekl, že byla vražedkyně, ne? O můj bože. Bože můj, tolik saveů. Přirozeně stála přímo tady. No, co si o to myslíte, pane Žvorte? Ne? Jak to? No, tak dobře, tak vražitkyně teda nebyla. Tak v tom případě stála co by oběť. Že to nahrála celý. Přirozeně stála zde. A ale to je... Tam stála oběť, slečna Hawthornová. Jasně, ona to nahrála na něho. Jasný, oni se tam setkali, jasně. Klid, slečno Fejová. Co to sakra? Vaše ctihodnosti, kdybych mohla. Poté, co hrála oběť na mostě, potom, co se setkal s obětí na mostě, obžalovaný ujel autem. Ale to by znamenalo, že by neměl vůbec žádný čas dát tu oběť do kufru auta. Jinak řečeno, pokud někdo dal tělo do kufru, mohlo to být jenom předtím, než obžalovaný se setká s obětí. Jak šílené, samozřejmě, že se pan Flores setká s obětí. Jediná osoba, která měla příležitost vložit mrtvolu do kufru, je ta stejná osoba, která zabila. Je to stejný, jako ta stejná osoba, která zabila oběť, Terry Falls. Vy tomu pořád nerozumíte, co, pane Čvorte? V tu chvíli, kdy byla pořízena fotka oběti, teda fotka svědkyně, oběť už byla mrtvá. A osoba na této fotografii není Valerie Hawthornová. Cože? Nikdy jsem ve svém celém životě neslyšel nic šílenějšího. To se ještě nesetkal s no. Tak kdo teda je ta oběť na této fotografii? Je to očividné, ne? Je to váš vlastní svědek. Co? Je to jediné možné vysvětlení. Že oběť, se kterou se pan Foles toho dne na mostě setkal, nebyla Valerie Hawthornová. Byla jste to vy, Melissa Fosterová. Já? Nezapomeňte, že ten den pršelo a byla mlha. Sám pan Foles věřil, že ta žena před ním stojící je Valerie Hawthornová. Ale obžalovaný věděl, znal Valerie Hawthornovou velice dobře. Konec konců byla ženou, která její svědectví pomohlo ho odsoudit. Ale proto si přece musela vzít tu šálu. Ale od té doby můj klient strávil posledních 5 let ve vězení. Nespomínal si přesně, jak vypadá. No ale vy si to vymýšlíte tady, jak hned, jako vy to taháte prostě z ponož, jako vy to, jako si to vymýšlíte tak, jak pokračujeme. Kde je váš důkaz? Mám pravdu. Tohle je ten kus důkazu, který to celé rozlouskne. V tu dobu pan Foles zapomněl, jak Valerie Hawthornová vypadá. Kvůli identifikaci má mít tu šálu. Nevím, jestli předložit ten papír nebo tu samotnou šálu. Pan Flores zapomněl oběť, jako obličej oběti. A právě potřeboval kus identifikačce. Konkrétně tuhle šálu. Byl to pan Flores, kdo chtěl, aby tu šálu měla nasazenou kvůli identifikaci. Což už bylo dokázáno tou poznámkou, kterou zanechala oběť. Jinak řečeno, dokud měl někdo na sobě tu šálu, jak požadoval, kdokoliv se mohl vydávat za Valerie Hawthornovou. No, co na to řeknete, Meliso Fosterová? Ona omdlela? Kde je slečna Fosterová? Dává se dokupy v ček na chodbě. Je zcela očividné, že to udělala Melissa Fosterová. Schovala tělo v kufru auta a udělala ze sebe oběť. No, převlékla se za oběť. A dokonce si připravila ten fotoaparát, aby zachytila tento podvrhnutou fotku. Jedinou otázkou je, proč to udělala? No, není to jasné? Je ten skutečný vrah. No, budeme muset počkat, než se slečna Fosterová dá dokupy. Až do té doby je soud přerušen. Obhajoba a obžaloba ať počkají ve svých místnostech? Ano, vaše stíhonosti. Rozumím. Nože dobrá, soud je přerušen. To be continued? Dokonce safe? No toto. Že, Pepičku? Takže 16. února za minutu 1:45. Pane Folesi, já... Promiňte. Já chci, děkuji, jste fakt dobrá, dostala jste mě. Děkuji, už jsme skoro tam. Jakmile dokážu, že spáchala ten zločin. Jo, ale ještě musíme překonat jednu překážku. Překážku? Jo, motiv. Proč by Melissa Fosterová tu dívku vůbec zabila? Motiv, ha? No nicméně. Pořád potřebujeme hodně informací. Informace, jo. A co potřebujeme nejvíc, jsou informace o té samotné Melisse Fosterové, neboli Dahlii Hawthornové. Vše, co víme, že je studentka, která studuje literaturu. A ještě jedna věc. A to? No, ta vražda, která se stala před 5 lety, samozřejmě. Ten případ únosu a vraždy, kvůli kterému byl tady tenhle zebřík poslán na smrt. Já jsem nic neudělal, jsem nikoho nezabil, já nikdy nelžu. Pane Folesi, v tom případě řekněte nám o tom víc. O tom, co se stalo před 5 lety. Dobrá, věřím vám. Toho dne před 5 lety snil jsem o tom každý den. Cože? Tato fotka mi připomíná vše. Most vypadá stejně, přesně jako před 5 lety. Jako kdyby se rozpadl, jako kdyby se měl rozpadnout, v jakoukoliv chvíli. Takže takhle je poškozený už minimálně 5 let. Promiň, kámo, ale to zní... Vy zníte, jako kdybyste se měl každou chvíli rozpadnout. Je to pravda. Já jsem ji unesl. Před 5 lety jsem unesl moji přítelkyni. Dahlii Hawthornovou. WTF? Vaší přítelkyni, ho? Hele, zadrž. Řekl jste Hawthornovou? Příjmením oběti. Dahlia Hawthornová. Malá sestřička Valerie. Co? To myslíte vážně? Dívka. Nech, jako ta dívka, nechte jít. Drž hubu, pojď blíž. A zabij ji. Promiň, ale... nedostaneš šanci. Detektivové, detektivkou, ano, tenkrát byla Valerie Hawthornová. Nejprve jsem myslela, že střílet po někom kvůli únosu je jako překročení pravomocí, ale pokud chránila svoji malou sestřičku, potom docela chápu, proč to udělala. Špatně. Žádné chrání sestřičky. Valerie mě zranila. Zradila nás. Co ti myslíte, že vás zradila? Všechno jsou to lži. Všechno vymyšlené. Taky únos. Vymyšlený únos? Dahlia, má přítelkyně, má láska. Můj andílek. Skutečně řekli jako jeho teenagerovský andílek. Asi sleduje moc seriálu. Udělal bych cokoliv, co řekla. Všechno, co Dahlia řekla. Všechno, co Dahlia řekla? Tak moment. Tvrdíte snad, že ten únos před 5 lety naplánovala? Ano, já a Dahlia. A Valerie. Valeria v tom měla taky? Rodina Dahlie je bohatá. Obchodují s klenoty. Měli jsme dostat jeden klenot, aspoň jsme si to mysleli. Já a Dahlie jsme napsali jako dopis od únosce, poslali jsme ho jejímu otci. Chtěli jsme diamant v ceně $2 milionů. Řekli jsme mu, že ho vyměníme, nebo výměna proběhne na Dusky Bridge. Řekli jsme mu, aby to donesla Valerie, protože byla novým detektivem. Tak, že máte v záloze policejního detektiva je docela výhoda. Konec konců, pokud jste chtěl ty 2 miliony rozdělit na 3 části, děkuji. Ano, ale ta žena. Ta žena, Valerie, ona to vzala vážně. Střelila mě doopravdy, mě a Dahlii. Já jsem byl střelen do ruky, Dahlie skočila do řeky. Skočila? Nechcete snad říct, že skočila schválně, ne? Já jsem to nemohl udělat, já bych do ní nikdy nestrčil. Nicméně omdlel jsem. A probudil jsem se, až když tam byla policie. A právě v tu chvíli se rozhodli, že vás odsoudí k trestu smrti. Nemohl jsem tomu uvěřit, ta žena mě zradila. Ten muž, Terry Falls, ji zabil, shodili z mostu. Zhodil moji milovanou sestru do té divoké řeky 40 stop pod námi. Celých těch 5 let pořád přemýšlím, proč? Proč lhala? To je vše, co jsem chtěl vědět. Takže právě proto jste jí volal. Chtěl jste slyšet pravdu od samotné Valerie. Ano, ale zapomněl jsem, jak vypadala. Tak jsem jí řekl, aby si nasadila šálu. Nechtěl jsem jí ublížit, jenom jsem se chtěl zeptat, proč. Proč jste lhala? Proč jste mě zradila? Jenom jsem chtěl slyšet odpověď z jejich úst, to je celé. Takže proto jste tak provedl takový šílený útěk. Jenom ještě jedna věc ze bříčku. Mé smysly jsou celé mimo. Řekněte mi, pane Flores, kde to je? Kde je co? Ten diamant? Ale no tak, kočičko. Ten diamant za $2 miliony. Nespomínáš si? Dal jste zpátky tatínkovi, nebo si ho vzala policie? Já nevím. Ho? Jak nevíte? Ne, vážně, já nevím. Je pryč. Zdálí. Zdálí? Toho dne, na mostě. Dahlia si ho vzala do baťoušku. Ale jak to přežila, sakra? A teď je pryč, zdálí, pryč, navždy. V řece Eagle. Ale Dahlia žije, jak to mohla přežít? Zmizel společně s Dahlií, ha? Tak moment. Teď už se můžete vrátit zpátky, můžeme pokračovat. Pane Foles, ještě jednu otázku. Když jste řekl s Dahlií, myslíte, chcete říct, že ten diamant se nenašel? Společně s tělem z Dahlie Hawthornové? Nikdy ji nenašli, moji drahou Dahlii. Nikdy ji nenašli. Pohlcena řekou, pryč, Dahlie, můj teenagerovský andílek. Váš teenagerovský andílek? Kolik ji vůbec bylo? 14. WTF? 14? No hádám, jo, že jste jako kradl před diamanty děvčata. No, jako, rozumím. Takže plánovala vymyšlený únos a zmizení do řeky společně s kamenem, který má cenu 2 miliony. O můj bože. Ti dnešní andílci. Foles. Jo, to vezme na sebe a dostane jednosměrnou jízdenku do smrti. Je Dahlie Hawthornová andílek, nebo je ve skutečnosti? Je čas, kočičko. Zdá se, že máme v našem rukávu trošičku více S. To se vsaďte. A jo, jakože teď se, jakože tréninková, a jo, už je na čase sundat si, jako vy, ty tréninková kolečka, jako když se učíte jezdit na kole, že jo, tak máte ty malý kolečka. Musíš kout železo, dokud je žhavé. To je jedno z mých pravidel, nezapomeň na něj. No to bude ještě zajímavý.